Ke klavíru, dámy a pánové, usedne dívenka, které je teprve 8 let. Podle mě sotva na ty klávesy dosáhne. Přesto už si troufne na efektní rondo a lungarese z Haydnova koncertu pro klavíra orchestr D-dur. Žákyně základní umělecké školy Ilji Hurníka, Klára Gibišová.
Klára Gibišová. A ovace pro ní. Dámy a pánové, 8 let. Zapomněl jsem se zeptat, kolik měří centimetrů. Klára Gibišová. Bravo.